Dane, nebože, jede na jedno! Jdi do toho vám zase! Moc se zbavuje! Ty vole! Pravýho beka. Ani, on tady k tomu jako má laty, ale ty to posune až sem, ne? Nevadí, zatáhne! Ty vole, to jenom se kvůli. Dva červená.
Jdi! Jdi! Utečeš! Ty jo, nepomalej. Jo, aspoň spadí. Goli, Honzi. Hezky. Ty vogo. Vem si balón, Jiřík! No. Ten už nemůže, koče. Hezky balón. Má zpátek, ty. Zavři to, Rostovce! Zavři to, Rostovce! To nevidíte! Ty vole, to řík mi do sebe, ty. Kde Jiří? To je hezký balón. Škoda. Bolestí, ale. Tak, to je ono. A jdi dovnitř! Dovnitř! Jsi tank? Dobře. Nohy. To je střela taky. Jandro. Jdi furt. Škoda.